Založili jsme náš oficiální Discord MarvelRivals.cz.sk, takže každý, kdo je fanoušek Marvel Rivals, tak se zde může připojit, můžeme zde diskutovat a další věci. Enjoy. Takže dámy a pánové, jsem zrušil rád dneska, tady máme další epizodu z Marvel Rivals Maratonu z Closed Alphy samozřejmě. Nezapomeňte dát like na tohle video, abyste ho podpořili, zároveň dejte odběr se zvonečkem, aby vám žádný další video ohledně Marvel Rivals na tomhle kanále neuniklo. Takže jinak dneska se podíváme na Scarlet Witch, už nám chybí jenom tady tyhle čtyři postavičky, takže Scarlet Witch, Penny, Star-Lord a Namor. Takže dneska je řada na Scarlet Witch. Už jsem si odemkl tady tenhle super duper skin, který se z Alphy přenáší do plný verze, takže to je jedna z mála věcí, která je permanent a zůstane vám, pokud hrajete právě Closed Alphu. Takže je to sice recolor, ale aspoň něco. Podíváme se na to. Jakož jsem velmi oblíbený Moira hráč Overwatch 2, tak jsem s touhle postavou relativně spokojen. Takže pojďme se podívat na její abilitky. Left click je úplně to stejný, co má Moira. Prostě někoho vysajete. Kvéčko je taková diva ultina, akorát že vy jste ta diva, takže musíte dávat pozor na své zdraví, protože během toho můžete umřít. A zbytek si vysvětlíme ve hře, protože už tam šlo hru. Občas je prostě moc rychlý ten quick play a občas je to hrozně zdlouhavý za Q. Nechápu, co s tím je. A nevadí, doufám, že si stihnu vzít tu piču, že jinak se zabiju. Dobrý. Jo. Následně máme shift, který funguje skoro stejně jako právě u Moiry, kde vlastně vy se zneviditelníte, akorát všichni ostatní vás vidí jako takovou malou červenou kouli, takže vás jako můžou následovat, nejde to jako, kdyby se byli úplně neviditelní jako u Overwatchi. Zároveň nemáte zvýšený movement speed během toho shiftu, ale můžete lítat, jo? Takže můžete jít do všech jako směrů. Následně tam je Ečko, to hodí takovou kouli na zem, v kterém když někdo stojí, tak ho to průběžně stunuje, takže ho to vždycky zastaví v čase, dejme tomu. Máme i magneta, takže jebičkos. Space, jo, je tam pasivka, že no, to nefunguje kvůli tomu, že jsem moc nízko, ale když tady skočím a budu držet mezerník, tak takhle budu hezky plachtit. A right clickem střílím takhle projektile ještě na dálku, aby se neřeklo, že jsem úplně useless, když budu stát opodál. Myslím, že tady by na téhle mapě měl být relativně snad playable, tady ten začátek akorát bude trošku krušnější, protože tady nemám moc jak se na něj dostat. Ale jak nějak to bude, že jo. Vždycky se dá nějak něco vymyslet. Vole, vole, už vidím jakýho lítajícího šaška. Iron Man, vole. A jenom Iron Man, cash by jenom Iron Man. To jsem netrefil asi ani hovno. Šunak. Tady zkusím trošku posát. Doufám, že hned neumřu tady, protože zatím to vypadá, že jo. Já se radši zneviditelním, dojdu tady pro ten heal. Můj tým už to nějak obsazuje, ty vole, co se děje? Ale vidíme tam to stunovátko, i když do něj sice nikdo nejde, ale tak... Jsme něco, máme dva asisty za team up. Dobrý, spide ho and ne. Ale můj tým to tady... Jo, takže to můžu udělat takhle, podržím mezerník a hezky tady tuhle pičku vysaju. Dobrý, máme ju. Spider-Man? Spider-Man, Iron Man někde? Taky vysaju? Pomůžu tady našemu Spidey-mu. Kdybych si uměl trefit touhle sračkou, tak by to bylo taky fajn. Hela, vole. No, tady skočím pro ten heal, vole, než by někdo potřeboval z mýho týmu aktuálně. Tak, kde pak máme nějaký šuldy tady? Lítá Storma. Oh, rychle pryč. Oh, tak adios, muchachos. Jdu pryč. Ale máme ultimátku, s tím bychom mohli tady vymyslet něco hezkýho. A dost. Sám Bidex. Máme damage, nic moc, damage nic moc. Mohlo by to být lepší. S
Spider-Man, typicky, víme co umíme, vy už jsme hráli. Tak to zní jako švanda. Dobrý. A teďka, podle mě. Dva. Jenom jeden. Tak to je škoda. Dívejme. Namor? Nebo Black Panther? Nebo co to je? Nice. Spiderman? Spiderman? Ne? Nic? Přesně healer je tak těžký zabít. What the fuck? Co to Storm tady? Nice, tu máme. Krása. Namor se mi tady vole zahrabe do kuličky. Dobrý. A pora. To hodím tu s tom kouli, třeba to aspoň jako za to. Yes, dostal on to vždycky udělat tady tenhle takový zvuk hodin, bych to asi popsal, když se v tom někdo chytí. Chvilku tady počuru, takže bych někam pospíchal. Tak. Oj, co? Však jsem byl v té neviditelnosti, neříkej mi, že jsem omylem zmáčkal dvakrát ten shift. Kde je ta hela spíčená? Hello. Já se zabiju. On jako použít ultinu. Občas správně je pain, no. Píča. Zase další hela main hráč, vole. Tady Storma někde? Nebo jsem byl akorát vyjebaný? Dobrý, můžu třeba, nevím, použít ten čip, to jsem plnej kokot. Kokotko. Dobrý, to co se stalo? Já mám dvě úplně zbytečný smrti, že to je. Vždycky na ten rocket spawn. Relax level bro, co tam spawnuju? A chvilku posakujem. Vidíme tady stunovátko. To jsme díky tomu zabili Action Strange. Dobrý. Nice. Kdybych nebyl degeš, tak taky zabiju. Tak, to máme tuhle. No, tak prostě budem sakovat a budu se modlit. Nice. Když bude mrtvá Hela, tak možná i zaultím, že ona bude jediná postava, která mě může zabít. To si děláš píču, vole, že on použije tu ultinu, jenom vole, by mě zabil. Skurvy syn. Zabil, aby mi přerušil tu ultinu. Zmrtno. Tak za to zabijem. Myslím, že tak. To je škoda, ale to měl takový, to měl huge potenciál. No ten kill. Byl potenciál jako velký, ale tak aspoň vole, jsme to vyhráli, že? Tak, Mr. Magneto MVP. Understandable. Get better a little bro.
Ale tak a všem máme ty sobě, let's go.